Takže ahojda, já vás zdravím u dnešního videa a dnes to bude prohlídka mého ranče za měsíc listopad. Zároveň ještě než začneme, chtěla bych vám představit svého nového koně. Je to klisnička anglického plnokrevníka, jmenuje se Džungle a z technických důvodů jsem nemohla natočit její unboxing, ale no, nevadí, myslím, že i tak si s ní užiju spoustu zábavy. A my se můžeme tedy rovnou vrhnout na video. Začneme tady u stájí, kde tady je právě Džungle, na které je Stella. Myslím, že Stella říkala něco o tom, že chce jít na výšku. Dál tady máme takový psí koutek, kde tady přebývají pejsci. Mám tady Casey, Lauru, Barona a štěňátka, bez jména, jsou totiž nově narozená. Za tady psím koutem mám krávy, paní Bejčalovou a pana Bejčala a nějaké zjevně nepotřebné věci, ale stejně tady mám co kdyby, že? Tady je tedy Lily. Lily je lusitánská klisna. Elizabeth, která nevím, co tady dělá. Dál tady je Einstein, což je frýský hřebec. Máme tady Freda, amerického kovbojského koně, teď se nejsem jistá, asi stejně jako Kaini. No a tedy u něj je Dana. Dál tady mám dva boxy, v jednom bydlí Džungle a v tom druhém Jagoda. Jagoda se rozhodla jít na sluníčko. A takže tady Jagoda je Connemara, vesnička. Nad ní mám takovou, no to není ani sedlovna, je to spíš místo, kam si věsíme tady na ranči sedla. Takže tady jsou takhle sedla. Potom je tady výběh pro tuto stáj, stupně vítězů, taková ta budova, tady no. Před výběhem mám krmivo, nějaké pytlíky s krmivem, granule, seno, jablka, mrkve a doplňkové krmivo. Jako Tony, který zde hlídá, je názoru, že by se to mělo přesunout, protože prý viděl, jak to tady koně ožírají a proto tady hlídá, ale stejně mu nikdo nevěří. Tady je Elena, ano, Elena. Elena, která zrovna zjišťuje, na jakém koni jezdí. Na žádném, Eleno. Tady je tedy rozpis. Tady je střecha, víceméně, pod kterou většinou bývá přívěs, ale jelikož přívěs je mé sestry, tak asi ho půjčuje. A ne, nechtěla jsem čekat, až mi ho vrátí. Tady jsou dečky. A tady je tedy výběh pro zbytek mých koní. Noé, Štístko, Texas, Orangutan, Diablo, Remus, Tamia, Star, Mars, Naděje a Marvel, Wilbergia a Hrom. Nebudu tady říkat, jakých jsou plemen, protože by to zabralo opravdu hodně času. Každopádně tady je nástěnka, kterou vám nebudu ukazovat podrobně, protože jsem ji ještě nestihla předělat. Dál tady máme Vanilu a Apolona, což jsou Afringeři. Tady Pixel a Leopolda. Pixel je Lipicán a Leopold
Na Polře taky Lipicán, kdybyste to ještě jako si toho nevšimli. Dál tady máme Ruby a Spotify. Obě jsou to klesničky arabského plnokrevníka. Tady no prostě stoly, na kterých většinou bývá jídlo. Teď tam není. Tady je Salazar, což je frýský kůň, a Blue, což je Hanover. Jo, Hanover. Tady má Tony svůj traktůrek s kárkou. A potom je tady baráček, já se na to rozsvítím. Lepší. Kuchyňka, schody, obývák, koček, ložnice, koupelna, opět ložnice a půda plná zvířátek. Tady spí Tony, kdybyste to nevěděli. Dále tady máme Narcisu, což je Lipicán, anebo Traken. Teď nevím, ale mám takový pocit, že to bude spíš ten Traken. Asi jo. Tady bývá Storm, ten je teď na jízdárně. Tady je Merkur, což je Apalosa. Kaini, americký honácký kůň. Opět. Asi jo. Tady je Hana, jeho majitelka. Kočka. Dál tady máme jízdárnu, na které je právě Lisa se Stormem. Storm je hanoverský palach. Tady je Marek, který připravuje pro Lisu parkourovou dráhu. A chvilku mu to zabereme, takže ho nebudeme rušit. Tady jsou každopádně překážky na parkour, na nějakou všestrannost a hlavně ten cross country. A to je asi vše z mého ranče. Doufám, že se vám video líbilo. A nejspíš se uvidíme u dalšího videa, takže ahoj!